Tak dobrý večer, já vás tady vítám, děkuji, že jste zase přišli na naše další páteční setkání. Tak tohle jsem já, Jelena, a společně s mým kolegou Vítkem. Dobrý den. Vám jménem popularizační sekce SISIFA, takzvaných pátečníků, přinášíme přednášky a povídání ze zajímavých zákoutí přírodních i společenských věd a moderních technologií. Jak to říct? Mně totiž přijde, že ten tradiční příběh konkisty a i ten revizionistický se vlastně strašně soustředí na tu sebeprezentaci těch dobyvatelů jako takových. Jo? Že vlastně a tito lidé vlastně iniciovali vznik takzvané ceny Ignáce Nobela, která se odehrává jako kabaret pod záštitou těch laureátů pravých Nobelových cen. Takže Merkur to docela... a Země mají magnetické pole, Venuše a Mars ho nemají, i když Mars ho velmi pravděpodobně měl v minulosti. Jak soudíme z takových magneticky orientovaných hornin, které se dají najít ve starších oblastech jižní polokoule. Ať už vás zajímá problematika jaderné energetiky, spekulace o existenci mimozemského života, anebo filozofické problémy mysli lidské i robotické, naše přednášky vám mají co nabídnout. Abychom vám ale mohli nabídnout ještě mnohem více, například lepší kvalitu záznamů, audio záznamy pro pohodlný poslech, zápisky z přednášek a novinky z vědy naší i zahraniční, pravidelně aktualizovaný kalendář zajímavých akcí z celé republiky a mnoho dalšího, potřebujeme vaši pomoc. Staňte se našimi patrony. Pomozte nám vybudovat plnohodnotnou popularizační platformu, díky níž vaše setkání s výjimečnou vědou zůstanou i nadále výjimečná, nikoliv ovšem jen občasná. Kromě zajímavého obsahu v několika formátech na vás čekají i užitečné dárky. Při jejich tvorbě jsme se inspirovali částicovou fyzikou. Těšit se tak můžete kromě fyzických předmětů i na vtipné historky ze života částic mikrosvěta. Chcete-li i nadále získávat informace ze zákulisí kosmických programů? Tady pak v grafech vidíte, jak která z hlavních partnerských agentur se zabývá výzkumem, jaké oblasti dává přednost. Zdůvodnění zásadních medicínských opatření. Teď se letem světem zmíním o těch jednotlivých argumentech, co se v antivakcinačním hnutí objevují, a zmíním se, zda jsou nebo nejsou založeny na nějakých racionálních základech. Přehled o historii našeho státu. Následně, když se o tom dozvěděli tedy legionáři ostatní, tak to město vojensky obsadili a znovu se zmocnili zbrojnice a těchto zbraní, které už vydávali, a řekli, že odteď cestují domů do Vladivostoku, tedy přes Vladivostok, vlastním pořádkem. Vlastním pořádkem tedy znamenalo to, že se Ruskem probojují. Nebo se jenom chcete podívat na nějaký ten chemický experiment? Ukážu vám, že ta nanotechnologie není něco, čím bychom se museli... Počkám, až se mi to zahřeje. Zabírat v nějakých strašně drahých a sofistikovaných laboratořích, protože si můžeme nanočástečky vytvořit i sami přímo zde. Podělte se s námi o drobný peníz, šiřte naši zprávu mezi své přátele, ale hlavně nám zachovávejte přízeň. Bez vás by zpátečníků nic nezbylo. Tak díky za pozornost. No a jednou se sejdeme na Marsu.